Ahoj, já jsem Petr Feršman z FNX a Dativery. Ahoj, já jsem Honza Notný z GForest. Ty máš jenom jedno? Mm-hmm. Dneska jsme ve firmě RSE a budeme si povídat o algoritmickém obchodování s Michalem Šaňákem a Petrem Altmanem. Tak se dobře bavte. Dnešní natáčení máme ve firmě RSE, možná firma známá díky jednomu ze svých spoluzakladatelů Karlu Janečkovi a zabývá se primárně algoritmickým obchodováním, jestli to říkám správně. A sedíme tady s Michalem Šaňákem a Petrem Altmanem a samozřejmě je to i můj souputník Petr Feršman. A samozřejmě i Honza Novotný. Jasně, možná hned na začátek, protože pozorní diváci si toho všimnou. Usni se na kameru, prosím tě. Tady vidíte, jak ten startupový život je těžký a skutečně se tam nebudou servítky. No, nepohodli jsme se se společníkem a ne, já mám si legraci, to je plánovaná operace a jsem bez zubu. Tak jo, tak teď možná, kluci, je řada na vás, jestli byste nám řekli něco málo o sobě a pak se hned vrhneme to, co dělá vaše firma. Dobře, tak jo, tak já začnu. Ahoj, jsem Michal. Já prostě vlastně aktuálně zastávám pozici, že mám na starosti, řeknu, technologie jakoby v tom nejširším slova smyslu, přičemž vlastně moje funkce je teď na úrovni představenstva. Dostal jsem se tam postupně, když jsem v RSE začínal už někdy v roce 2002, tuším, nebo tak nějak, takže už jsem tady poměrně dlouho. Začínal jsem tak, že jsem programoval ještě s jedním kolegou, byli jsme na to tenkrát jenom dva, programoval jsem ten obchodní systém, který provozujeme, postupně se ten tým vývojářský zvětšoval, IT se zvětšovalo, no a dneska sice taky programuju ještě, ale už je to jako v menší míře, programovat pořád chci, protože to je vlastně to nejzábavnější, že jo? Neprogramuješ Excelem. V Excelu to programu vynechal. Ne, v Excelu, Excelem. Jo, to je tak, že jo, Excelem. Excelu, že se do Excelu dávají úkoly a pak jsou další lidi, kteří je plní. Jo, no. Snažím se, ne. Takže dneska ještě pořád programuju, ale starám se i o jiné věci, jako prostě o technologie, řeknu. Teď jo. Ahoj, já jsem Petr a tady vlastně v RSE jsem asi 10 let a nastoupil jsem původně prostě jakoby řadový programátor a teď vlastně mám na starost jakoby pod tým programátorů, který vyvíjejí ten náš obchodní systém. Tak jo, možná teda a po tom představení, že bychom se podívali na to, co dělá vaše firma, protože hlavně co dělá jinak, než ostatní firmy. Ještě možná doplním, než jsme začali, tak jsme to tady prošli a viděli jsme krásný tradingový centrum, kde v podstatě to představte jako místnost, kde jsou 3x20 monitorů vedle sebe na několika stěnách a několik lidí tam kouká na ty malinkatý číslíčka, které se zobrazují a to bylo docela zajímavé. Jako. Takový řídící centrum NASA. A konec konců si tomu nemusí představovat diváci, a kdo se dívá na videostream, tak to tam bude, doufejme, střihnutý. Mně se teda nejvíc líbila tady úpravy, co si tady programátoři upravili, klimatizaci. To jsou úplně nejlepší. Vzduchotechniku, protože tam mají nalepený igelitový tunely ke stropu, čímž vedou ten vzduch tím směrem, kterým chtějí, což mi přišlo dobrý. My jsme tady v tom Florentinu legendy, no. Tak já tam přidávám. Už se k nám bojí chodit vždycky na na revizi. No. To asi se ani nesmí, ne? To musíte vždycky odlepit. A jo, může. Právě, že nám potvrdili, že můžeme ji vrtat do podhledu, takže ještě větší akce. Málo se rozjíždíte. Tak jo. Tak jo. Že nám teda něco říct o tom, co děláte? Jasně, co se týče nás, tak jak jsi říkal už na začátku, my se zabýváme algoritmickým obchodováním. Ty jsi říkal, že jste vlastně měli možnost vidět to, jak jsi říkal, trading centrum. A ono je důležité si uvědomit, že tady jsme jako v Praze a to, co vy jste viděli, to jsou teda řady monitorů, ale ve skutečnosti je to tak, že to obchodování samotný probíhá někde jinde než v Praze, že jo? Algoritmické obchodování pro nás je o tom, ono to má různý, jako, různý definice a tak, ale u nás to znamená, že my vlastně vymyslíme, jakým způsobem automatizovaně obchodovat na těch místech, kde obchodujeme, na finančních trzích. No a potom, že jo,
zkráceně řečeno, někdo vymyslí nějaký model matematický, který by měl systematicky vydělávat peníze, pak to vemou programátoři, ten model vlastně naprogramujou a v rámci nějaký infrastruktury IT, kterou máme, tak ho dají do produkce ten model a nechají ho obchodovat. A to, co vy jste viděli, no tak to jsou vlastně, to je vlastně jenom monitoring toho, jak probíhá to naše obchodování a tam sedí naši tradeři, kteří na to koukají a kontrolují, že všechno je, jak má, řeknu. Jo, ale algoritmické obchodování pro nás je teda, že automatizujeme nějaký myšlenky, jak obchodovat, jak vydělávat peníze, s tím, že se na tom podílí matematici, podílí se na tom programátoři nebo ITáci, nebo jak je chceme nazvat, a podílí se na tom tradeři, který na to potom koukají. Hmm. To je ve zkratce algoritmické obchodování v podání. A z hlediska zákazníka, to není teda o tom, že já bych řekl, chci nakoupit tady 1000 akcí Google a vy to zrealizujete, ale je to spíš o tom, že vám svěřím peníze a vy už vymyslíte, jakým způsobem je zhodnotit na základě té aktuální situace. Ano, přesně tak. My zhodnocujeme peníze s tím, že většina těch peněz, které zhodnocujeme, teda jsou vlastně naše vlastní prostředky. To algoritmické obchodování může být i v tom duchu, jak jsi o tom mluvil, že někdo někomu řekne, potřebuji zrealizovat velkou objednávku, jo, nechci koupit 1000 Google, ale chci koupit Google za $1 miliardu a potom může nastoupit nějaký algoritmus, který chytře na těch trzích to nakoupí, tak aby nikdo nevěděl, že opravdu se chce nakoupit za miliardu, ale udělá to nějak postupně a řeknu tak, aby ten trh jako někam neposunul. Mm-hmm. A to je taky algoritmické obchodování. Já jsem mluvil vlastně o algoritmickém obchodování tak, jako máme my, a nejčastěji jakoby se ta kategorie nazývá High Frequency Trading, HFT. Mimo jiné je to i o tom, že ty naše obchody probíhají to High Frequency, znamená, že obchodujeme často, poměrně často, což je, že pro nás to znamená, že jsou to nějaké desítky obchodů za sekundu, který v sumě, když vemu celé obchodování po celém světě, který děláme, tak zhruba tak uskutečníme. Mě by asi tomhle tomu zajímalo, že všechno, co dělají firmy, tak musí být vždycky nějaká jako přidaná hodnota pro tu společnost, aby za to někdo chtěl platit. A mě by zajímalo, jako kde ta přidaná hodnota je a jestli to, co děláte, není parazitování. Parazitování, jasně. To je jako poměrně, řeknu, častá otázka, zvlášť jakoby ve finančním průmyslu, lidi jsou jakoby, řeknu, vůči finančnímu průmyslu takový jako nabroušenější, tak rádi pokládají takovýhle otázky. Nejjednodušeji to přiblížit asi následovně. Jo? Jednak ta hlavní služba, kterou my poskytujeme, je to, že my jsme na těch trzích market makeri. To znamená, a market maker je někdo, kdo nabízí věc, tu samou věc k prodeji a zároveň k nákupu. A je tam od toho, že když někdo jiný chce prostě prodat nebo nakoupit, tak ten market maker mu nabízí, za kolik je ochoten si to od něj koupit nebo za kolik je ochoten mu to prodat. Ta služba potom spočívá v tom, že když teda někdo přijde a chce si něco koupit nebo prodat, tak je tam někdo jiný, vůči komu se může zobchodovat. A protože ti market makeri mezi sebou soutěží o to, kdo vyhraje být tou protistranou, tak potom v tom konkurenčním prostředí dochází k tomu, že ten rozdíl mezi tou cenou, za kolik jsem ochoten koupit versus za kolik jsem ochoten prodat, tak se zmenšuje, tomu se říká spread. Ten spread je pořád menší a menší a ten koncovej, řeknu, zákazník, který si chce něco koupit, tak na tom vydělá tím způsobem právě, že ten jeho náklad s tím obchodem spojený je malej potom. Jo? To je jedno z vysvětlení. Další vysvětlení může být například takový, že pokud se shodneme a dohodneme na tom, že burzy jsou užitečná věc, no, jakožto rozhodně. Jakožto organizovaná tržiště, řeknu, jo, že je lepší prostě, když si chce někdo koupit nějakou akci, tak lepší, než aby si dával inzerát do novin a volali mu lidi, hele, já tuhle akci mám a dal bych ti za tolik, tak je lepší to nějak zorganizovat, centralizovat, udělat burzu, kde ty lidi prostě, jo, řeknou, já chci prodat tohle, já chci koupit tohle, a ta burza nějakým pomáhá se takzvaně mečovat. Tak pokud přistoupíme na tuhle myšlenku, že burza je užitečná, tak jsme užiteční i my, protože my na té burze, my toho burzovního obchodování se účastníme, a účastníme se právě tak, že tam jsme zase v roli toho market makera. A my sami jsme pro burzy užiteční, což jsme součástí nějakých oficiálních market maker programů a tak dále.
Jo, takže pokud člověk jakoby má to vidění světa hozený takhle, že burzy jsou užitečný a že vůbec finanční trhy jsou užitečný a tak dále, tak myslím, nemá problém potom s tím rozumět tomu, že i ta naše činnost je užitečná. No, já bych jim doplnil, že vlastně i spekulanti, kteří nakupují s tím, že prodají, s tím, že očekávají nějaký růst, tak jsou vlastně taky užiteční, protože pomáhají na burze eliminovat výkyvy a vyrovnávat to, protože v době, kdy to je levný, tak oni nakupují, čím zvedají cenu, a v době, kdy se ta cena zvedne, tak zase to prodávají, čím cenu se snižují. Takže vyrovnávají vlastně jakýkoliv velký výkyvy. Oni pomáhají, úplně nejjednodušší je říct, že oni pomáhají najít správnou cenu instrumentu a dělají to na vlastní riziko se svýma penězma. Takže. A teď ještě se zeptám, i v tom algoritmickém obchodování asi nejste sami, ale byli jste teda z prvních, co to nějakým způsobem rozjížděli, začínali. Teď jsi mi posílal zajímavé čísla o tom, že třeba na londýnské burze děláte 30% obchodu, je to tak nějak sedí to? Asi jo, asi to tak nějak sedí. Ty čísla se jako v průběhu času mění, takže asi. Proto říkám asi. No, my jsme měli docela štěstí, že se nám podařilo do toho nastoupit ve správném okamžiku. Myslím si, že kdyby se teď někdo rozhodl, že chce jako se do toho pustit a chce se stát takhle velikým, že to bude mít těžší, protože už jako ta konkurence už tam jako bude být nějaká větší, no, bariéry budou větší, než jaký jsme překonávali my. Ale je teda pravda, že se nám podařilo dosáhnout toho, že na těch významných, my obchodujeme finanční deriváty nebo finanční futures konkrétně, a na těch burzách, kde se ty futures obchodujou největších, tak tam ten náš podíl na tom obchodování je vysoký. A jednak je to kvůli tomu, že se nám podařilo dát dohromady partu lidí chytrých, kteří jsou schopní vymýšlet modely, které potom fungují a umožňují nám tam vlastně jako přežít na tom trhu a vydělávat peníze. No a jednak myslím z části, že je to i tím načasováním, že prostě se nám, měli jsme, říkám, otevřeně štěstí v tom, že jsme zašli ve správnou dobu dělat správnou věc. Ty early adopters, který něčím přinonovým je, tak je to všemocí. Ještě jsi říkal o futures, tak možná vysvětli futures, kdo ostatní věděli. Já bych možná toto, co se týče futures, já se omlouvám, podle mě je to jakoby i zbytečný vysvětlit. Jo. Představte si obchodování, jasně, představte si to obchodování, že jako tak, jako se obchoduje s banánama, tak jako se obchoduje s telefonama, jako se obchoduje s autama, tak jako se obchoduje s měnou, když chci jet do, nevím, do nějaký cizí země, do Ameriky, tak potřebuji dolary, tak si jedu někam koupit, tak úplně stejně se obchoduje i s dalšíma finančníma instrumentama, který můžou mít různý exotický názvy, ale ve skutečnosti se o nic exotického nejedná, ale jakoby rozebírat po statu futures je asi zbytečný. No, prostě, máme odkaz někde, jo, je to na nějaký vysvětlení. A nám jakožto obchodníkům je to jako v podstatě jedno s tím, že to vlastně přesně obchodujeme. Mě ještě zajímalo, v kolika lidech to děláte a třeba jaký podíl se stará o vývoj, kolik lidí dohlíží na to, aby to fungovalo technicky, kolik je teda těch obchodníků. Mm-hmm. To je třeba další věc, která mě překvapila, protože to číslo znám. že to vlastně jako málo lidí, já znám to celkový číslo. My jsme tady prošli, takže máme i certifikáty, klíče, to jsme si všechno ufotili. Tak schválně, jak je to rozhozený u vás? Jasně. Co se týče... Vy nás ještě jediný, kde to číslo ví. Já jsem měl prezentaci. Jo. Prezentaci je napsáno, že je nás celkem zhruba 70, jakoby v tom to jsi si tam jistě přečetl. Orientačně. Programátorů tam máš, Peťo, kolik? No, 20 zhruba. No, jo. 20. Těch traderů je podle mě něco přes 20. A analytiků bude... Jaký analytiků, těch je míň, nějakých 15 možná, takový nějaký číslo a zbytek budou lidi, kteří se třeba starají o další věci, které už nejsou úplně, řeknu, součástí tohohle z toho core procesu, matika, programování, obchodování. Mm-hmm. A operations, to znamená, jestli teda si spravujete vlastní železo, jestli... No, já jsem tady viděl plnou serverovnu. Na někoho jiného? Jakoby správa železa, jasně, máme ajťáky interní, kteří se starají o naše stroje, které jsou rozmístěné všude možně po světě.
ale starají se o ně vzdáleně. To znamená, že jakoby operations ve smyslu, že by někdo někam jel a něco někde montoval, nebo to, tak to už ne. Co jsou tady taky teda? Kolik lidí se vám stará o ty servy? No, jako reálně o ty zahraniční, na kterých se obchody se stará jeden kolega. Tam jako těch serverů je nevím, třeba 50 a jako řádový čísla házím. A on prostě zvládá to jakoby v jednom člověku. Umí to i další, takže ho můžou nahradit, když je nějaký problém, ale to... To už je asi ten důvod, proč se dělá víc lidí jenom kvůli ty zástupnosti. Ne? Aby mohl na dovolenou, protože se to vždycky rozbije, když je člověk na dovolenou, to je moje zkušenost. Jinak, co se týče ještě toho, možná já jsem řekl algoritmické obchodování, že obchody na finančních trzích a tak dále, a teď neřekli jsme tu důležitou věc, že to z toho vyplynulo, že to je teda jakoby elektronickou formou to obchodování a tam je dobrý si uvědomit, že když jsme mluvili o tom, že burza je prospěšná jako místo, kde se scházejí nakupující a prodávající, tak v dnešní době už burzy nefungují tak, že je to nějaká budova, do které vlezou lidi a tam na sebe pokřikou, já chci prodat tohle a já chci koupit tohle, ale místo té budova furt je, ale v té budově je počítač a k tomu počítači se připojují teda jakoby další počítače a elektronickou formou tam zadávají svoje pokyny. A ta úloha té burzy, ten program, který běží na burze, je, že se dívá, co tam chodí za nákupní a prodejní pokyny a automaticky teda jakoby páruje ty, který můžou proběhnout. Takže taková ta fyzická burza, jak je to v těch filmech, že tam sedí na tom place ty obchodníci a pokřikují tam na sebe, to už jako neexistuje. To už je historie. Dneska fakt je to jako jenom jo, burza je prostě obrovský datový centrum, kde jsou servery, na kterých běží nějaký program a ten umožňuje obchodovat. Dali byste nám náhled do toho technologického steku jednak vašeho, z čeho vlastně se skládá to vaše IT vybavení a softwarový, a hlavně třeba jsi říkal, že to je o tom, jak to řeší burza, protože vy, když děláte vlastně jenom část, nebo jste jeden z mnoha obchodníků, tak ta burza řeší složitější problém, že jo? Vás všechny ukočírovat, takže... No, to docela je ono. Tak já jenom, Peťo, řeknu ten úplný základ vlastně, a pak ti předám slovo na tyhle odbornější věci. Tak ten úplný základ je, že... A já to možná můžu jakoby... Jasně, jsme videocast, takže můžu namalovat. Můžu využít tabuli. Teď se poslupujeme mají smůlu. Jo. Můžeme popisovat, jo. Tam velký, aha, kulatý, dvě. Představme si to tak, že teda jako burza je... No, aby byly vidět ty toky těch dát, jo. Burza je tady, nakreslil jsem čtvereček, který je burza. A to jsme si teda řekli, že je nějaký komp, nebo nějaký program, jo, který běží na tom kompu. K tomu, k té burze se teda jako připojují jednotliví účastníci trhu, kteří tam chtějí zadávat pokyny na nákup nebo prodej, tak to tady udělám takhle jakoby krabičky okolo toho. Takhle. Pěkně. No a teď mezi tou burzou a tím obchodujícím, tak dejme tomu, že jeden z nich je teda RSJ, tak mezi burzou a RSJ je sestavený nějaký spojení a teď jsou jako dva druhy spojení. Jo? Jedno je privátní, což jako když potom přejdu do té technické roviny, tak to je TCPkem navázané spojení, kterým my v té burze říkáme, co tam chceme dělat a ona nám dává nějaká potvrzení toho, že to udělá nebo co se stalo. A pak je z burzy vede druhý feed, který je mnohem, řeknu datově, ne bohatší, ale intenzivnější. Ten jde směrem k tomu obchodníkovi a to je technologicky to běží na UDPku jako multicast většinou. A tímto feedem ta burza oznamuje všem, co se na ní děje. To znamená, kdokoliv tady zadá nějaký svůj pokyn, tak ona všem oznámí, přijala jsem tento pokyn a něco to udělalo s cenama. Jo? Takže co my děláme je, že tady takhle posloucháme tenhle ten feed informací, který burza posílá a sestavujeme si z toho nějaký náš obrázek o tom, jak ten trh vypadá a jednou za čas, který relativně k tomuhle tomu je hrozně dlouhý, jo? Protože jakoby tady toho chodí strašně moc na tom veřejném feedu, tak na tom našem privátním feedu řekneme burze, dobrý, my bychom chtěli nakoupit to a to za tu a tu cenu. Jo, takže takhle to vypadá nějak ten základní jakoby pohled z toho nejvyššího patra. No a teď konc
Ono ještě, když do toho potom, přidám tu informaci, že my chceme tak, aby naše modely vydělávaly, tak se ukazuje, že je dobrý, abychom reagovali na ty informace, které se dozvíme, abychom reagovali včas. Tak potom jakoby se děje to, že tady nakreslím okolo toho další rámeček a ten rámeček bude jedno datový centrum. Jasně. Data center. A oni ti, ne všichni účastníci, ale RSI určitě ano, bude vlastně mít collocation v tom samém místě, kde má ty kompy ta burza, to znamená zkracujeme vzdálenost mezi námi a burzou na minimum, tak aby ta latence naše v reakci na informace nový, který se objeví, aby byla co nejnižší. No a potom RSI má takovýhle velkých čtverečků po světě víc, a pak má Prahu, RG, a tady máme prostě nějakou celosvětovou vanku, kterou to máme všechno propojený vzájemně a v Praze to dohledujeme a monitorujeme. Takže naše, jo, takže tohle z toho může být třeba jedna burza, řeknu v Chicagu, tohle může být v Londýně, tohle může být ve Frankfurtu. V každém tom místě máme naše kompy, tam je řada serverů, na těch běží náš soft. Ten soft poslouchá tenhle ten feed, má v sobě naprogramovaný algoritmy, který dodali matematici, obchoduje a zároveň ten náš soft posílá jakoby nějaký monitorovací informace do Prahy, kde sedí kolegové na tradingu a zase koukají na nějaký náš kus softwaru, který jim to vizualizuje. Takhle je ten opravdu top level pohled. A můžou upravovat nějaký nastavení těch algoritmů podle toho uvážení svýho? Můžou některé věci tweakovat. A třeba ten UDP stream, jak velký objemy tam jako tečou dát, kolik se to, jak by zajímalo, možná spíš počet zpráv, jako by asi zajímalo ne třeba megabit. Jasně no, spíš taky no, to bereme na ten počet zpráv a jako tam ono jako, se to jako hodně liší a že dejme tomu v průměru to můžou být třeba nějaký tisíce zpráv za sekundu, nebo tisíc zpráv za sekundu třeba, v takovýchhle řádech. Ale prostě jsou tam píky, velký píky, prostě nějaký mikrobursty, kdy vám přijde těch tisíc zpráv za milisekundu, jo, takže... Jo, až takovýhle jako toky. Jo, taky. A vydával třeba kolik příkazů takhle jako průměrně? A pak zase ten tok od nás je taky jakoby relativně velký, jo, jako už jsou to menší čísla, zhruba to jsou nějaký, dejme tomu, desítky pokynů za sekundu. Jo, se a ještě jenom tak jako principálně... Těch produktů, co obchodujeme hodně, že? No. Když se to pak sečte, tak to no, prostě uděláte desítky za sekundu. A principálně to funguje tak, že vy řeknete, nebo jiný prodejce řekne té burze, mám tady, dejme tomu, tisíc akcí Google, chci je prodat za tuhle cenu. Mm-hmm. A on v podstatě sbírá teda příkazy z těch ostatních, jakoby, který z něj na nákup, mm-hmm. a vlastně odečte, hlídá to, aby se neprodalo víc za tu cenu, než vlastně vy jste dali k dispozici. A vy to můžete kdykoliv stopnout nebo aktualizovat jakoby vyšší cenu. Je to takhle, úplně nejjednodušší vysvětlení je, že jo, představte si, že máte nějakého chlapíka, za kterým přijdete, chci prodat Google za tuhle cenu a on se podívá, jestli tam má někoho zapsaného, že za tuhle cenu prodává a když vidí, že ne, že tam není nikdo, že všichni prodávají za dráž, tak si řekne, hele, ty tady nikoho nemám, ale můžu si tě zapsat. Ty mu řekneš, jo, tak si mě zapiš, tak on si to zapíše. A pak, když tam přijde někdo prodávající a prodává jakoby už za menší cenu a přijde zase za tímhle s tím chlapíkem, tak mu řekne, hele, já tady mám někoho zapamatovaného, že ten chce kupovat za $50 a ty chceš prodávat za $50 akci, tak já vás spáruju a dá vědět tomu původnímu, se mu ozve a řekne, zatelefonuje mu, že jo, řekne, hele, tak jsem ti to teda nakoupil a tomuhle řekne, tak to máš prodáno. A to je přesně to, co dělá tady ten exchange host. On si jenom prostě buduje knížku, v který má napsány nákupní pokyny a prodejní pokyny. Mm-hmm. Pokud ta cena vzájemně se tam protne, že může proběhnout obchod, tak ho uskuteční a těm jednotlivým účastníkům na jejich privátních feedech řekne, hele, koupili jste tohle, prodali jste tohle a taky to teda jako vypublikuje na tom veřejném feedu. Čiže vy si teda občas jako stahujete, jak je aktuální stav celý té burzy? Jako, nebo... To chodí právě ten... Protože to pak musíte rekonstruovat seznam změn, a když něco přehlídnete, tak vlastně máte na aktuální stav. Jak to jako synchronizuje? To je teda... Tam, že jo, tadyhle tím UDPkem prostě chodí změny a buď jako to nastartujete ten systém ještě předtím, než se začne obchodovat, no, vždycky ta burza na nějakou dobu zavírá,
že se neobchoduje, takže buď se ten systém nahodí jakoby předtím a pak prostě vlastně tím UDPkem začnou chodit, začnou se objevovat tam ty objednávky, až oni otevřou burza. A nebo když to pustíte ten systém později, už jakoby v průběhu té obchodní sešny, tak je tam nějaký snapshotový kanál, který ta burza taky posílá, taky většinou teda UDPkem, multicastem, a tam vlastně pošlou celý ten obraz toho trhu a vy teď ještě musíte se synchronizovat vlastně tyhle ty dva feedy jakoby dohromady, protože oni pošlou ten snapshot v nějakým stavu, ale mezi tím, že už tam probíhají ty obchody, takže ono než vám pošlou celý ten snapshot, tak jako ono to nějakou dobu trvá a vy si mezi tím musíte sbírat vlastně ty updaty na tom incrementálu a potom, až máte celý ten snapshot, tak to prostě nějak dá dohromady a publikovat tomu systému jak ten snapshot, tak ty změny, které se udály mezi tím. A pak už posloucháte normálně jenom ty změny. No, nám technologicky mě zajímalo, jak to děláte a jak vlastně ta burza je velká, jak v megabajtech, gigabajtech, jako ty data, když to máte ten snapshot a to tam bude nějaká ta technologie, aby to bylo rychlý a ta latence to nejnižší. Dokážu si představit, že ty data máte asi všechny v paměti, protože tady nějaký disky by nestíhaly, že jo? Určitě, no, oni ty data nejsou, jo, ten obraz toho trhu není zas tak velký, jako který si musíte udržet v té paměti, prostě stovky megabajtů, něco takového, možná ani ne, někde záleží prostě, jak na jakém trhu. A jenom těch dat je, že jo, to je ten aktuální stav, ale pak těch dat je kvanta, že jo, prostě vy chcete vidět všechny ty změny, které se tam udály potom pro nějaké pozdější analýzy, takže vlastně všechny ty data si chcete nějak zalogovat a později prostě se ty data jako analyzujou, takže se nasčítají samozřejmě obrovský objemy za ten den, prostě nevím, desítky gigabajtů dat, jenom prostě tady těch vstupních dat. No, každý den. A ty pak prostě, my pak zase, že jo, analyzujeme třeba nějaký další období, že když pak máte vzít prostě, já nevím, třeba půl roku dat, co takového, a províst nad tím nějaký analýzy, že jo, tak ono už jakoby jsou to velký data. No a tak třeba povídejte, paměťová databáze, tam jako používáte, co používáte za třeba Java používáte nebo něco jiného? My celý ten náš obchodní systém máme napsaný v C-Sharpu. Nad dotnetem a nad Windowsama teda samozřejmě, což jako, už by to šlo i nad Linuxem před Mono, ale jsme nad Windowsama. A hlavně jako ten důvod, vlastně proč jsme si vybrali ten C-Sharp a dotnet, byla rychlost vývoje v tom C-Sharpu oproti třeba C++, kde jo, prostě ta rychlost toho vývoje je jakoby znatelně pomalejší a prostě i ty knihovny, jakoby to pohodlí toho vývoje a prostě ta reakční schopnost, jak pak dokážeme reagovat na ty změny, v tom C-Sharpu je jako mnohem vyšší, aspoň z našeho pohledu. A co se týče té rychlosti, že jo, když už jsme říkali, že my potřebujeme být nějak jako rozumně rychlý, tak ten C-Sharp prostě nám dává jako srovnatelný barv s tím C++. Jo, takže třeba Gerbeč kolektor nemá. Tohle možná bych nechal možná na pozdější dobu, to už jsou jako docela velké techniky, ale je právě mimochodem ten povídání o Gerbeč kolektoru, to bylo takový spouštěč, proč vás doporučili kluci z Angular.cz, aby jsme dělali interview, protože byli na nějaký přednášce na nějakým Google User Groupě a strašně se jim to líbilo. Takže tímto taky děkujeme Angular.cz, že nám doporučili hosty. Výborný. Tak to bych nechal teda na později. Dobře, tak jo. A nicméně ty jsi říkal o tom, že třeba burza jede na javovské platformě, je to tak? My jsme, jako vůbec, když Petě říkal, že my jsme nad dotnetem, že jo, nad Windowsama, tak jako musím říct, že jsme dost exoti. Jo? Jak jsi se ptal, co nás odlišuje teda na začátku od těch jiných firm, tak si asi nemyslel zrovna tohle, ale v tomhle tom se teda jako lišíme dost. Jo? Všichni jedou nad Linuxem a v C-čku samozřejmě. C-čku. Myslím v obchodě, nebo C++. No, tak to je to samé. Nebo i Java, že jo, se používá asi, ale...
Říkáš? Asi i tu Javu používají. Jo, jo, to jsem chtěl zrovna říct, že teda jako to mluvím o těch obchodnících, ale burzy třeba některý víme, že dělají svoje hosty v Javě, mm-hmm. kde teda taky řeší samozřejmě garbage collection a tyhle ty věci. Jako co se týče tý burzy, tak tam má docela jako náročný úkol, že je k ní připojeno hrozně moc lidí, že jo, teď jí tam proudí strašně moc dat, ona to co jakoby k nám publikuje, tak to ona vlastně reálně i zpracovává jakoby na tom inboundu, že jo, musí dělat ten matching a tak dál. Tak některé burzy si třeba i pomáhají tím, že používají třeba nějaký specializovaný hardwareový řešení, jako FPGA karty, nebo tak. A to hlavně jako na úrovni toho, že když jim přijde dato ze sítě, tak aby to dato rychle vyzvedli a vložili ho do nějaký fronty. Protože jinak ty burzy většinou fungují tak, že prostě ten host a ten má okolo sebe několik gateway, jo, a každý účastník toho trhu se připojuje na nějakou gateway. Ty tam vznikají problémy, že každá ta gateway je trochu jinak rychlá, ty účastníci trhu si stěžují, já jsem přes tuhle gateway a chtěl bych být přes tuhle stu, jenže oni to musí dělat přes ty gateway burzy, protože by jejich host nezvládal jakoby z té sítě vybírat tolik dat najednou. No a to FPGA používají právě na to, aby mohli zahodit ty gateway a mohli jakoby stíhali vybírat z té sítě jakoby ty data a dávat si je do nějaký fronty. Teda jsem udělal takový trošičku odbočku. Tomuhle říkají v případě českého EET XML akcelerátor. A v případě EET stálo 20 milionů korun. Stálo, mají tam 4. Wow. XML akcelerátor, fakt existuje. No, jo, takže burzy, říkám, my jsme exoti s těma Windowsama, s tím C-Sharpem si myslím, a jinak myslím, že většina teda jakoby Linuxy a C++, nebo teda, jak říká Peťa, tak tu Javu.